a teď bydl v chudém království. A byl tak chudý, že si nemohl moc ale já jsem se stejně vybral. Ano, a koho? Jednou bohaté království. Nejdřív. Ne, pošlete pro sluhu. Zvolal jste mě, pane? Ano, dojdeš na odsud hrob a utrhneš tam růžový květ. Pošle jsem princezně. Ale pane, ten květ vykvétá jen jednou za 10 let. Zamiloval jsem se. A ještě, i toho slavíka se to krásně zpívá a pošli ho princezně tady. Ale pane, ten slavík zpívá tak rád. Rozuměl jsi? Ano, pane. Ne, to není pravda. Půjdu tam a zjistím, jaká doopravdy je.
Máme nového sviňáčka. Fuj! A co dělá? Pase prasata. Fuj! A ta prasata smrdí. Fuj! Co to tu tak krásně voní? Ale je to až u sviňáčka. Tak tam prostě dojdi. Co to tu tak krásně voní? To je speciální kořík. Když do něj strčíš prst, poznáš, co mají lidé v celém království k obědu. To je speciální kořík. Když do něj strčíš prst, poznáš, co mají lidé v celém městě k obědu. Zeptej se, co za ten kotlík chce. Co za tu věcečku chceš? Ne. Princezno, vždyť je to jen 10 hubiček. Nikdo jiný ten kotlík nedostane. Budete jediná. Všichni vám ho budou závidět. No dobrá, ale jen, když budete přísát na to, co máte nejraději. Přísáhám na svůj šat. Já na svůj bartra. Já na svoje boty. Já na svou voňavku. Já na svou řasenku. Já na svůj bomboly. No dobrá, když jsou to tak velké přísahy, ale tedy nikomu. Princezna ti dá 10 hubiček, ale tajně. Otočit. Jedna. Dva. Teda, nebo se tam.